Lidské tělo, jeho tělesná schránka, která slouží k uložení a ochraně životně důležitých orgánů. Stejně tak je obdobně uložen agregát motoru v karoserii automobilů. Alternativně pak převážná většina všech zařízení má svou schránku, plášť nebo skříň. Základní komponenty počítačů jsou uloženy do svých schránek, takzvaných počítačových skříní neboli caseů. Na zadní straně caseů můžeme vidět přídavné karty, karty jsou zastrčeny do slotů základové desky. Zde je procesor a moduly operační paměti. Dále je zde místo pro další komponenty. Počítačové skříně rozdělujeme podle velikosti. Dříve nejrozšířenější provedení desktop neboli baby case, v dnešní době hojně vyráběné minitaury či middletaury. Provedení Taur bylo dříve používáno hlavně u serverů, které se však dnes implementují přímo do tzv. Racků, často umístěných do oddělených místností, kam běžný uživatel nemá přístup. Minimalistickým provedením oproti rozsáhlým serverovým komplexům jsou tzv. Minipočítače. Dalším speciálním provedením v dnešní době integrovaná řešení nastupujících sestav zvaných All-in-One. Základní rozdělení počítačových skříní by se dalo rozdělit do dvou skupin. Standardizované počítačové skříně. Jejich výhoda je v tom, že lze do nich namontovat jakoukoliv standardizovanou základní desku, kterých je na trhu velké množství. Jejich montážní otvory a výstupní a vstupní externí konektory jsou umístěny vždy stejným způsobem. Výhodou použití standardizovaných dílů je to, že lze kombinovat velké množství základních komponentů od různých výrobců, čímž ovšem na druhé straně není vždy dosaženo složení optimálních dílů a tím pádem dosažení plného výkonu použitých komponentů. Druhou skupinou jsou značkové počítače, montované do počítačových skříní daného výrobce s použitím základních desek, které lze namontovat zase jen do těchto značkových skříní. V případě pořízení značkového počítače je zaručeno přímo výrobcem sladění komponentů do optimálního výkonu. Toto řešení je však vykoupeno vyšší pořizovací cenou, a v případě poruchy jen omezeným výběrem značkových komponentů přímo od renomovaného výrobce. Do této počítačové skříně lze namontovat pouze značkovou desku od daného výrobce z příslušné modelové řady. Takže jako v běžném životě, vše má své klady a zápory. Proto je třeba na toto brát ohled při pořizování a výběru nového počítače. Speciálním druhem počítače a k němu příslušející schránka je mobilní přenosný počítač, takzvaný notebook, a jeho menší varianta netbook. Tyto počítače v drtivé většině patří do kategorie značkových počítačů, kde výrobce kompletuje celý počítač od skříně počínaje, kterou často nazýváme jako šasí, přes základovou desku až po osazení vlastními DVD mechanikami. Výjimkou bývá použití pouze harddisku, případně paměti jiných výrobců, kteří se na tento druh výrobků specializují.
Dalším speciálním druhem jsou v dnešní době velmi oblíbené přenosné počítače ve tvaru desky s integrovanou dotykovou obrazovkou, takzvané tablety.